Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího partu, dalšího dílu, promo, já se toho nikdy nezbavím, dalšího dílu Fable 3 a dneska teda dořešíme pár dalších sporů a hlavně splníme pár slibů, co jsme dali, další. Nevím to jistě, ale doufám, mohlo by už to být jakoby poslední díl. Uvidíme, jak to vyjde, když tak ještě nahrajeme jeden. The shelter has long been the only refuge for the homeless, the poor and the orphaned. And until we can change the whole world. Proměníš útulek na bordel za 1 250 000? Ty kráso. Isn't it time we held out a helping hand to those who need it most? The shelter is underfunded. Bordel je asi výnosný, co? Zrenovuješ útulek za 50 tisíc jenom, jo? To je snad nejmenší investice, která tady byla, ne? I could not agree more. The city and its people are in dire need. But it is not charity. Ty uchyláku jeden. I propose we use this dilapidated building to help both them and ourselves. For love and money have always gone hand in hand. Get us inaugurate Bowerstone's first brothel. brothel, bordello, whorehouse. The name is unimportant. What matters is that the people get the love they need. And we get their money. Yes, it's for your majesty to decide. Refurnish the shelter and orphanage. Or converted into a house. No, k špatný pověsti nevím, jako prostě někdo si hold užije radši, ale já dám útulek, no. We will renovate the shelter and orphanage. The Bowerstone shelter shall be refurbished at the crown's expense. Thank you, Your Majesty. You've done the right thing. Tak to je jasný, že to bylo správně rozhodnutí. Super. Nadměrný odpad budem řešit. A beggar, too lazy to own your own clothes, or perhaps an orphan aching for a bowl of gruel, then come to Reva Industries Shelter and Orphanage, where you'll find food, beds, clothes, and even new parents. No matter who you are, we care. Even if you don't deserve it. I když si to nezaslouží. Today, you will deal with a pressing environmental issue. The disposal of the city's waste. Zase plenitel je tam. Will offer his proposal. A member of the Morningwood community will stand against him. You may speak. Co to je za to? Your Majesty, I'm sure you will have noticed a certain Vypustíš odpad. Aroma permeating the city of late, even more nauseating than usual. I fear it is not merely the stench of the underprivileged. Bowerstone is beginning to have a serious waste disposal issue. Já vám tohle to nechávám, ty keci, abyste si to mohli přečíst, abyste taky jako věděli, co to, o co tam jde. Ne, bych to tam nenechával asi, protože to zdržuje, ale... Ale já si to taky rád přečtu, protože to je docela vtipný, jako. There could be little discussion as to the logic of this decision. Hang on, this isn't right. Not right at all. Pro boha, mluvíš, anebo co děláš? It's in our hearts, it's in our blood. It's under our fingernails. What I mean is, we're all equal when it comes to dirt, like. From dirt we come, to dirt we go, yes? We who reside in Morningwood have as good a claim to being clean as anyone. And what of Morningwood itself? Its nature spirits, its woodland elves, and water fairies. Do they not deserve freedom from pollution too? Don't destroy paradise with your urban dregs, man. Channel the waste.
be one with the cycle of life. Uvažuj zeleně. Ježišmarja. Batteries and stuff, don't you? Turn one into a, you know, what do you call it? One of those things, a sewage reclamation facility, right on. What shall you decide, Your Majesty? No, to je jasný. Jsem hodný přece. Morningwood is to be left unspoiled. We will find other ways to deal with Bowerstone's sewage problem. The king has spoken. Morningwood shall not be used as a waste site. The sanitation committee will look into safer alternatives. Uvin, you are like a majestic. Ten je zelený, až to bolí. Your Majesty, you are in touch with your innards. Granny Nature thanks you from like the bottom of her heart. A pity. I must admit, I was rather looking forward to breathing fresh air, but I'm sure Your Majesty knows best. Ty vypadají, že jsou proti, ale tam ty ženský teda jako... Smůla, no. Rozhodl jsem se a... nothing as important as the health and hygiene of our citizens. As such, Riva Industries is delighted to announce the opening of the Bowerstone Sewage Recycling Facility. Because there can be no affluence without effluence. Jak vidíte, tak os... Wow. The day is almost over, Your Majesty. Only one more appointment left. Paige has requested a meeting in the old rebel headquarters. How very cloak and dagger. I wonder what she wants. Super, jdem tam. Já se kouknu na mapu, ona bude zas někde tady, že jo? To je úplně jasný. A jo, tadyhle je ta čistička už, hele. Hustý. To je dobrý, že se to město takhle mění, že fakt jako to má nějaký vliv na tu hru. Že prostě v nějakých hrách prostě něco změníte a ono se vlastně nic nestane, jenom jste to změnili a to je všechno. Nic se nezmění. Zajímavý, že jo? Něco změníte a ono se nic nezmění. Takový překlad, to je oříšek. No, teď tam prostě tě se zblázní třeba z toho naleziště. Já tam prostě nepůjdu! Nevím, za co dostávám těch plus 10 a minus 1000. Jo, počkat, minus 1000 vlastně... Za co mi to bere minus 1000? Už si to teďko nepamatuju. Za dítě nebo? Já nevím ani. Díky za dárek, díky. Až budu doma, tak se ho rozbalím. Yippie! No, tak to jsem na to zvědavej, co po mně Paige chce. No a to už bychom se měli pomalu blíží ke konci, já nevím kdo ještě. Poslední byla Paige, myslím. Ne, nebyla vlastně. Ještě tam byl někdo, myslím. Proč se to musí furt držet? To nepochopím. Cestovaná vzdálenost 79 000 metrů. Ty kráso, tak to jsem to hodně naběhal. Počkat, to jsem nenaběhal, ne? To spíš i se počítá možná to cestování jako... Nebo ne? Cestování po mapě, myslím. Vůbec je to na běhání? To je divný. Asi ne. Tak, povídej. Aha, musím zastavit nějakého zločince. Kid went undercover with a gang of robbers and found out their plans. They're going to strike the tavern in Bowerstone Market. If you get there in time, you can stop the raid. And at least one of those thugs must know where Ferret is holed up. Dobře, a teď kde to je? Tady. Jasně. Takže Tiddlyport si dáme. Nastavit. Ano. Spáchané zločiny. 4? Já myslím, že jsem zabil nějakýho vesničana, že jo, někdy. Ani nevím. Prostě jsem spáchnul zločin. Je tady někde trpaslík, bohužel jsem si všimnul pozdě a už jsem držel čudlitko. Třeba já.
The king, no less. Have at him, fellas. Ten tam dobře žive, ten trpaslík, jako. No ty vůbec nemá šanci, frajere. Na dvě rány, jo, souborci, no tak nic moc. Tak co vy? Na jednu. Tak úplná pohodička. A ten je drsnější, tenhle pán. A? Mlásk. A máš to, ty hovado. It is no longer advantageous for any of us to frequent the hideout in industrial. Presently, I shall inaugurate a new center of operations in Bowerstone Market. You've been provided with a key which will permit access. Please endeavor to prevent its transference to an unauthorized individual. Kam mám jít teďko? Jo, tadyhle někam, jo? Aha, já mám prostě jít tady. Tak jdeme tady. My máme vlastně taky všechno koupený. A mě to vede? Do těch strojíren, že by? Jo, asi jo? Asi jo? A už si tyhle ty úkoly vůbec nepamatuju, ty poslední, protože to je už dost dlouho, co jsem to hrál. Takže fakt net... No jo. Nazdar! Ještě jsi tenhle odsaz! If your enemies can simply infiltrate whenever they've the inclination. Lads, perform the specific services for which I employ you. Expeditiously. Huh? Kill him! Fast! Řekl bych, že ne, kuci, řekl bych, že ne. Umři. Já tam nemůžu, počkej. No, dej mi svátek, ty. Tyhle, ten mě jede zezadu. Frajer. Ale no tak, kuci. Je 4 a jdeme. Líbí se ti to, prase? No ty taky chcítneš, neboj se, no tam máš. Tak, další prase na holení. Tu máš prase další a tu máš taky. Tak. Co? Co to? Zkoušíš, ty vole, s granátem? Ty hovado jedno. Tak, zregenerujeme to. Pojď, dělej. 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 No tak. No, no, ještě, tak, dobrý. Co je? Ty spíš? Co tady spíš, jako? Pího. A máš to. Užij si to. Ty nebudeš střílet. No. Užij si to. Tak. No mladíš, ani to nebolelo, že? Dobrý den. Nikdo? Co tady? A? I can't live one more day in this cell. Běž domů, ty. Od casu. Ale no ta, kuci, zase se to tady jako bude být. Tak, tam máš. Nevím, čím ho praštil teda, asi s násadou. Teda, rukojetí se chtěl říct. S násadou. Víte co, ono normálně od 21. století má normálně meč násadu. Jak úplně jsem zmodral, co? Celý. To je drsný to tetování, fakt to vypadá hustě. Železná pana. Jestli to znáte, tam se zavře člověk a jsou tam bodáky krásný. Takovou hezkou tu. On to udělá. No. A držet zase. Podržíme si. Tak nic. Aha, odsaz. I believe I can state with relative confidence that your efforts are in vain. Even should it transpire that you vanquish my associates, this door is... Jsou, ale já mám klíč, víš, ty odsasy. In addition to which, this cell contains a secret egress through which I may abscond whenever I desire. Meanwhile, my compatriots shall brutalize your person. No to víš, jo, hoď si flaštičku, ty buzíku. Dobře.
Řekli jste si o to. Já jsem vás varoval. Cípni. No jo, třeba si prášť, víš. Jsi zraněný, vyhýbej se nepřátelům. Super. Ještě kdyby po mně nekouzlili, že? Hned by to bylo jednodušší. Umři, umři, umři. Tak, vyvolal jsem si frajery. Teda moc dlouho asi nepřežijou, ale aspoň je zdržej trošku. Nebo odpoutaj pozornost vlastně. Ty krásu, to je rán. Ten je mrtvej. A ten nebude za chvíli. Už umřeš? Dobrý. Už se upek. Frajer. You haven't lost your touch. I'm surprised his men were foolish enough to fight you. Now, truth be told, my superlative intellect notwithstanding, it would appear this is not, in fact, the specific cell I so confidently referenced earlier. Devil. Secret exit has two beds. All right, you have prevailed, your majesty. I concede. However, I entreat you to entertain a certain proposal. You have nothing to offer, Ferret. It's over. That pronouncement is objectively devoid of merit. I happen to have on my person a substantial quantity of currency. Let me go free, and the money... Víš co, ten úpadek si strž do řiti, já mám 10 milionů na účtě. To by mě zajímalo, jak mě potrestáš ty. Vepří tlamo. Tam máš, umři tam, ty celé. Hovado. Nějaký poklad tam byl, nemůžu si ani vzít, protože mi to hned teleportuje někam do řiti. To je hnus. No. Jsem tady zase u tohohle nadržence. The treasury is simply bursting with wholesome, nutritious gold. I sometimes spend hours staring at this glorious accomplishment. No, prostě je to magor. Surpasses all expectations. I must congratulate you, your majesty. Díky, díky. But the kingdom demands your attention once more. The time has come to make a decision on Albion's drinking law. Všechny ožerem. Under Logan's rule, our citizens are restricted in the amount of alcohol they can purchase per day. As you can imagine, this has proved a rather unpopular measure. And yet many respected members of the community think the law does not go far enough. They would like alcohol consumption wholly abolished among the commoners. They feel, rather reasonably, that it leads to improper behavior and raucous public spectacle. These concerned nobles are willing to pay handsomely for the change in policy. Meanwhile, the commoners themselves would like the restrictions completely lifted, claiming they infringe. No, je fakt, že když chtějí se ožrat, tak ať se ožerou, no. You cannot please everyone. Když si myslí, že alkohol je super. You must make a decision. No, zrušíme to asi. Ale z prohibici, ne? Prostě zrušíme omezení pití a ať se třeba ožerou do smrti. Perhaps it will take their minds off their impending doom. This will leave a noticeable gap in our budget, however. If you are feeling particularly generous, you may wish to make a personal donation to bridge that gap. Let us move on to other matters, your majesty. You have a busy day in the throne room ahead. Další. Další, další. Samuel, the head of the Brightwall Academy, is ready to plead his case. I sincerely hope he isn't after a handout, though I'm sure Master Reaver will be the voice of reason, as always. Taky jsem zjistil, že na tyhle videa z toho Fable 3 už se dívají opravdu ty, co jsou jako... opravdu jako... stálí... pozorovatele mých videí, protože, nebo stálí diváci, jelikož už je to prostě zdlouhavý, dalo by se říct, jo.
Ale prostě ten příběh prostě je s tím spojený, no. Takže je potřeba to dohrát až do konce. A já to nebudu končovat určitě v prostředku tohohle z toho rozhodování a všeho. Reva will dispute his cause. You may speak. Your Majesty, it was your father who opened the doors to Albion's greatest seat of learning. Under his rule, knowledge and culture flourished, and so did the people of Brightwall. I ask only that you return to the wisdom of those days. Your brother closed the academy down, but it is in your hands to restore it. There is no greater proponent of the arts than myself. I celebrate knowledge in all its forms, but our people are frightened and confused. The last thing they need is knowledge. Allow them the benefit of ignorance. Let only those who are truly prepared make use of the academy. The elite of our society will pay handsomely to indulge in erudition. Yes, you know. But only the rich will be able to afford to learn. Precisely. Why give wisdom away when one can charge for it? What do you wish to do, Your Majesty? No co, asi dodržet slib, když jsem ho dal, ne už. The Brightwall Academy will be open to all who wish to learn. The Brightwall Academy shall be reopened. And Albion will once again have a free center of learning. Oh, thank you, Your Majesty. Samozřejmě, když ty peníze potom nemáte, tak se moc nemáte jak rozhodovat, no. Když nejsou ty peníze v pokladně. Pak máte do mínusu, jedete a jen to svíští. Zváš návrh na vypuštěný kamenného jezera. No jasně, to je kvůli tomu, že to tím kamenným jezerem něco, nějaká lesnice nebo co. Newly reopened Brightwall Academy. Suckle the knowledge from the land's greatest minds and avail yourself of the best library ever assembled. Everyone, from the most impoverished genius to the wealthiest idiot, is welcome. Brightwall Academy. Whatever you earn, it's the place to learn. Ano. Tak. Další. A jedem. Už zase Paige? Co furt otravuje? Reva will offer his proposal. Paige will stand against him. You may speak. Your Majesty, a recent survey of Bower Lake has found that the waterbed is rich in valuable metals. Now, aha. As easy as it would be to make workers hold their breath as they mine these resources, I fear it would be impractical. Pod vodou, to bylo drsný. We have no choice but to dam the river and drain the lake of all water. Once that is done, we will have a ready-made quarry, ripe for the plucking. It will be a pity to disfigure the landscape so close to my former home, but it is a sensible course of action in light of our current needs. Bower Lake is the last piece of natural beauty remaining in Bowerstone. It belongs to our history and should be protected. Don't take it away from us. You'll be taking away part of this city's soul with it. Oh, really? Now that we've finally freed the people of this city, are we going to destroy the one place they can find peace? The decision is yours to make, Your Majesty. Tak to je jasný, no. Paige is right. Stejně za 50 000, jo, tak co? Bower Lake is to be left untouched. The king has ruled. Bower Lake's natural beauty is hereby protected by order of the crown. Thank you. Let's show the world Albion is worth defending. Here's a pretty... Jak tam sedí, ty, jak mají větší bolest. I bow to your greater wisdom. No, mám oboje. Pěkný výhled i plnou pokladnici, takže jsem v klidu, jako. As someone whose home has overlooked the resplendent Bower Lake, I am pleased to declare the official protection of this natural wonder. May its water drown anyone who doesn't appreciate its beauty.
ten má vždycky takový přednes, tyjo, na konci toho rozhodnutí, to je mazec. To je prostě dobrý blázen. In any case, I'm confident your final task will be most enjoyable. A loyal and wealthy member of our community has offered to make a sizable donation to our treasury. Her only request is that you go to Millfields to make the collection in person. A perfect chance to stretch your legs, Your Majesty. Daddy, I can't believe it! Daddy! Díky, díky. Díky, kamo. Mlinotína, mlinotíne. Setkej se s mecenášem. Bohatý mecenáš, jo. Co mi dá? To by mě zajímalo, když mám 9 mega. Řekl bych, že každý dar... Co to bylo? Aha. No ty jsi ze mě úplně vyřízenej, vej. Ježíš ne! Maminko! Kam mě to vedou? Zpátky chci, pro boha. Bežínku. Bude to ještě ten zelenáč nebo ne? Seš tady. Dej mi to a jdi pryč. Už tě tady nechci ani vidět. Tak, jdeme. Ježišmarja, to je tahle ženská. Tu si pamatuju. Pro boha. Nevykecávej se s ní, když... Ježiš, ti do hajzlu, ti do hajzlu, já chci teďko mluvit s ním, já nemám čas, pomoc, nemám čas, uhni, uhni, no, ahoj. If only fate hadn't conspired to make me look like a fool, I so wanted to make a contribution to the noble cause. What's the use of a priceless heirloom if we're all going to perish in who knows what frightful way? Beware the woods, Your Majesty. The soldiers may be superstitious, but there's no denying dangerous beasts lurk within. Good luck. I know you will succeed. Najdi zloděje. Everything all right, Your Majesty? Zloději! Pocem! Ty jsi zabiju! To uvidíš. Co? Jdu správně? Ukradená socha, najdi zloděje. Moment, a mám... Kde ji mám najít? Zaplacené rodinné výdaje? 60 tisíc. Hav, vole. Úkol. Jo, asi jsem dobře, že jo? Předpokládám. Jdeme! Jo, tady je frajer, hele. No to je tenhle hajzo. Pojď ty zevle. Super, a kde je? Co to je? Looking for the statue, Your Majesty. Follow the white cavalry. OK, no. Jsi taková zdržovačka trošku. Ale tak doděláme tenhle úkol a uvidíme. Když tak ten pár bude trošku delší. Toho vlka nejdřív musel vidět, on vždycky, no tady je. Vždycky vylítne někam do vzduchu a najednou se objeví úplně někde jinde, jako nevím, co to je. 90 tisíc nám přibývá každou chvíli, takže... Jsme úplně v klidečku. Ježíš, neštěkej furt. Nemám to rád. No, hopla, vole. Ježíšmarja, co to bylo za zatáčku, pro boha. Hele! Tady trlíku. Tak, jsme tady. To mě zajímalo, kde je ten zloděj. Fuj, to jsem se lek. Idiot. Prepare to meet your... Oh, I'm so sorry. For a moment there I thought you were a Belverine. Damn things are always trying to get through our defenses. We burn silver nitrate in those lamps to keep them out. Kills them pretty quick if they hang around for too long. If a lamp goes out, well, I don't like to think what might happen then. One went out just recently, but we got it lit again fast. The man responsible, this bloke Connor, got punished severely. Before he disappears into the forest, he tells us there's gonna be a reckoning. He's probably in 25 different stomachs right now. That's my reckoning. You can come on out, everyone. It's safe.
Tak, kde mám hledat toho zloděje? Furt to nevím nějak. To je podle mě ten vlkodlak bílej, že jo? Idiot. Kam furt skáče? Amle zase. Ty kráso. To je Superman. No má natvrdo, je to Superman, tyjo. Neuvěřitelný. No. Já tebe taky, vole. Vůbec jsem tě nikdy neviděl. Skoro zadarmo, akorát, že na mě pošleš ty svoje ocasy, že? No, nezabijou, no. Bohužel, jako je mi líto, ale nezabijou mě. Takže smůla. Tak pojďte vydržky. We'll lose a few of the weaker members, but we'll deal with those lanterns on our own. In the meantime, killing you will be a good way to, shall we say, get the blood flowing. Tak jdem na to, kuci. Tak pojďte vy, opičáci hnusní. Měl se strefit, borče. Teď chcípneš akorát tak. Jo, líbilo se ti to? To bylo všechno? Asi jo. A oni byli asi tady po lese. Jo, mám takhle po lese, najednou jeden králík. No, spíš okodlak teda, no, ale vypadají teda nechutně. Borci. Ahoj, nazdar, kluci, jak to skáče, dobrý? Skáče to dobře, co? No, tak si trošku zaklep, tak. Umři, ano, děkuju. No ty mě budeš sekat takhle pěkně, jo. Jseš ty drzej trošku, frajere. Jsem trefil svýho psa. Taky dobrý. Mám, dej si, na, tak, díky. No, ať to. A jedem dál. Žádný... Co? Co se děje? Nějaký boj tady? Hele. Ty potvora jedna, hnusná, chcípni. Umři, no, to z toho moc nevydržel, frajere. No, to sekáš trošku někde jinde, protože já jsem úplně o něco dál trošku, jako. Takže to uklidníme. No, ten než se sem dostane, tak je mrtvej. Ty seš taky fole frajer, víš? No, jen mi dej, já ti ukážu, ale určitě toho loket. Od sasu. No nebudeš tady sekat, paní. Ale jde po ní solidně, jako. Co ty taky, jo? Taky chceš? Hej, nechybej! Nebo to je to ženská. Ježišmarja, kam to střílíš? No, je mrtvej. Ještě někdo? Hej, ten hlavní borec, ne? No jo. To si ještě brzo. No ty jsi nádhernej. No jo. Pán velký boss, jo. Jo, ještě má ovca si u sebe, hele. To byl můj pes, ty vole, co děláš, jako? Tak pojď, nabijem si. A tu máš, vole, sadu.
No hele, pozor, chcípli ti frajeři. Co děláš? Ukaž mi, jak se hezky klepeš, no. No trpaslíku ty vůbec nemluv, ty vole. Nebo ti taky sejmu. Uvidíš. No já, jestli já se nejsem dobrý, co? Moc dlouho ne... Zachránil jsi nás před jistou zkázou. Connor had this on him. It looks like a belverine. It's yours if you want it. Díky. Tak, vrátíme se. Uděláme tenhle úkol. Já bych teda chtěl, aby to byl poslední part, ale nevím. Nejsem si tím jistý. Už zas ty, no samozřejmě, bych šel k tobě zase a zase bych přešel někam do jiného toho. Díky. Dobrý den, paní. Did you find the thief? Did you You found it? Oh, I can barely contain my tears. Věnovat tržbu pokladnice? Excuse me, your majesty. Věnovat tržbu pokladnici, nechat si peníze. Věnujeme to pokladnici, samozřejmě. To vyžije i pod... Anonymous gesture, indeed. Your subjects are lucky to be ruled by one so giving. Si píže, mají štěstí. Tak, další úkol. Tak, a teď uvidíme, co se stane. Jestli je to konec. Ne. With the fatidic attack not far away now, it fills one's heart with confidence and supreme satisfaction. No to je nadspaná úplně, až po spíš přes okraj, než po okraj. I have taken to sleeping beneath the gold and can report nothing but restful nights. Today's first order of business. You may have heard about the dire situation the kingdom's economy finds itself in. Logan's policies always kept our cities on the edge of bankruptcy. Žádnou ekonomickou situaci špatnou nevidím, jako. Caused by the fast approaching darkness has only exacerbated the situation. I'm afraid the only way to stop this slide into ruin is to bail out Bowerstone's financial institutions. The people are looking at you to save them from economic disaster. But remember that doing so may condemn them to a much darker and bloodier fate. What shall we do, your majesty? Já přesně vím, co budu dělat. To, co je dražší. Zachránit ekonomiku. You are such a giving. Nekecej. Fakt. Very well, I will make the arrangements. Life will be easier for your subjects for a while, but the treasury will not easily recover. Jak se nezotaví, ty vole, vidíš, kolik tam je zlata? Ještě blbej. Of course, you could always replenish our gold supplies by donating from your personal funds. Shall we proceed with today's agenda? Další agenda. Mhm. Super, takže já to tady ukončím, protože to by bylo asi na dlouho ještě přijmout, jasně. Kaelin, the representative for the Auroran people, has requested an audience with you. Je možný, že ten další už bude poslední. Nevím, jestli tohle je poslední audience nebo není. Každopádně, díky za shlédnutí, za lajky, za komentáře a uvidíme se u dalšího dílu a tam už to snad bude poslední a už to dořešíme, abych mohl začít zase novej let's play. Ještě přesně nevím, jakou hru, ale pár her mám připravených a uvidíme, jakou vyberu. Nebo mám na výběr, možná vám, uvidíme jak to bude vypadat. Takže ještě jednou díky a zatím se mějte. Čau!